festival. Festival s duhovou vlajkou, který na týden zavítal do Brna. Ve čtvrtek 12. listopadu začal v Brně 16. ročník queer filmového festivalu s názvem Mezipatra. Tento festival bavil své diváky už celý minulý týden v Praze. Na tento festival se dostavili nejen diváci z řad LGBTQ komunity. Diváci se mohou těšit na stejné filmy, jako viděli pražští diváci. Brněnské publikum tedy nebude o nic ochuzeno. Téma tohto ročná je dny, které otriasli svetom. Máme okolo 66 filmov v ponuke tento rok a vlastně všetky zodpovedajú téme, kterou jsme vybrali. A o jaké filmy se jedná? Jsou to všechno celovečerní filmy nebo dokumenty? Máme 22 celovečerných filmov, 44 krátkých filmov. Na organizaci se v letošním roce podílelo 21 lidí. Ten tým se začal formovat už o prázdninách, kdy jsme vlastně z Prahy dostali nějaké základní organizační pokyny. Vlastně všechno, velká část toho programu vzniká v Praze. V Praze je celé programové oddělení, je tam vlastně hlava PR a vedoucí produkce. My tady v Brně to máme jako v menším měřítku, protože tady ty velké věci už nemusíme zařizovat. O nápaditou zahajovací scénku se postaralo divadlo Depo, které je jedním z partnerů akce. Jak hodnotíte zahájení festivalu oproti ostatním letem? No určitě to bylo srovnatelně dobré jako loni. Loňské zahájení se mi hodně líbilo, i to letošní bylo super. Film byl super, vyvolal ve mně spoustu emocí, takže já jsem jako nadšená a těším se na tu party, co tady vypukne teďka. A co byste řekla těm, kteří pořád váhají, jestli dorazit? Ať určitě přijdou, protože to je super, je tady spousta super lidí, je tady zábava, je to boží prostě. Festival potrvá do 18. listopadu, kdy bude slavnostní předání ceny divácké ankety o nejlepší film. Přijďte taky rozhodnout. Promuny TV, Andrea Čandová a Tomáš Klíma.